Krásný den. Dnešní video bude o citech, sexu a zlepšení nebo i záchraně vztahu. Za chvilku přečtu dotaz a jenom se vám ještě představím. Jmenuji se Denisa Ria Palečková. Už 20 let pomáhám lidem v oblasti vztahu a intimity, zejména skrze semináře online i offline. A také nepravidelně vysílám takovouhle poradnu, kde odpovídám na vaše dotazy. A ten dnešní je. S manželem jsme spolu 7 let a máme malého syna. Vztah by byl super. Bohužel mám problém s tím, že nedokážu mluvit o citech, dávat emoce najevo a ani v sexu se nedokážu uvolnit. Nevíme, co s tím. Našla jsem, že se nejspíš u mě bude jednat o emocionální nedostupnost. Dost mě to mrzí a omezuje. Nedokážu ani naplno projevovat radost, i když bych chtěla. Jakoby všechny emoce, negativní i ty pozitivní, dusila uvnitř sebe a nešlo to ven. Původ toho vidím u rodičů, chovají se tak oba dva, ale mě to takto nevyhovuje. Chtěla bych to změnit a nevím bohužel jak. Tak já v první řadě chci říct, že to je perfektní popis a první, co mě napadalo, k tomu, proč tak je, i když to už ta zatelka asi i hodně zkoumala, je, kde to vzniklo. A ano, mohlo to být zkrátka tím, že rodiče city neprojevovali, tak ani jako děti se to pak nedokážeme tak naučit, když to nevidíme. Respektive naučíme se své pocity potlačovat, protože my kopírujeme svoje rodiče, my nasáváme jako houbičky to prostředí, které máme doma vytvořené a spontánně se do něj snažíme zapadnout. Taky někdy, proč nedokážeme projevit city, je třeba i z pocitu, že to není bezpečné. Že není bezpečné dát najevo, co cítím. To může být v případě těch, kteří například o svých rodičů jsou napomínáni za to, co prožívají. Nebreč, nemáš k tomu žádný důvod, vždyť to nic není, nevstekej se a tak dále. Možná jste takové výchovné věty také slyšeli, když jste byli dětmi. A to v nás může způsobit tu tendenci potlačovat svoje pocity od malička dlouhodobě. Jenže za to platíme daň. Protože když potlačujeme to, jak se cítíme, tak je to velmi vyčerpávající pro náš emoční i tělesný systém. Skutečně spotřebováváme velké množství energie, a takže nás to oslabuje a také nás to omezuje. Protože když nedokážeme prožívat city v jejich hloubce, tak i naše vztahy jsou o to chudší. My bychom si někdy přáli, abychom měli právě radost, vášeň a všechny ty krásné emoce, ale nechceme. Smutek, frustraci, vztek. Jenže to jsou dvě strany jedné mince a většinou potřebujeme obojí, respektive, když potlačíme například frustraci, potlačíme smutek, potlačíme vztek a snažíme se být stále v pohodě, i když v pohodě nejsme, tak ruku v ruce s tím potlačením jde i omezení pocitů radosti a lásky, vášně a tak dále. A to je pro kontext. Teďka co s tím? Protože my přirozeně jsme designovaní na to, abychom cítili, abychom prožívali. A prožitky jdou skrz naše tělo. Tak já bych doporučila několik věcí. A za prvé, já miluju tu cestu přes tělo, přes aktivaci těla, probuzení těla. To může jít mnoha různými způsoby. Tělo probouzíme díky dechu, díky pohybu a díky doteku. A může to být například tanec, skrze který se naše tělo začne dávat do pohybu, začne se otevírat a spolu s tím i naše emoce. Já miluju cestu skrze dotek, proto také učím i takzvané celostní smyslné masáže. A to je cesta, která je velmi láskyplná a díky tomu láskyplnému vědomému doteku se probouzí naše tělo a spolu s tím se probouzí i naše pocity. A v téhle jemné cestě si totiž můžeme dovolit prožít a uvolnit i to, co jsme si třeba
dříve prožít nedovolili. K tomu, aby se to stalo, potřebujeme cítit bezpečí a důvěru. A je to velmi důležitá zkušenost pro nás, že jsme v bezpečí, že můžeme cítit a můžeme projevovat to, co cítíme. Tuhle zkušenost potřebuje každý z nás. I když jsme k tomu třeba nevždy měli podmínky, třeba jsme naopak udělali zkušenost, že jsme se projevili v tom, co cítíme, a byli jsme nepřijatí a zranění. Ale jako dospělí my už nejsme závislí v pravém slova smyslu na tom, abychom byli přijatí se vším, co cítíme. Jako děti ano, protože když jako děti nejsme přijatí v tom, co cítíme, tak to můžeme prožívat, že to je vyloženě ohrožení na životě, protože my jsme závislí na našich rodičích, zejména jako malé děti. Ale v dospělosti my už máme i schopnost doplnit si i ty části, které nám dříve v životě chyběly. A pak už je to na nás, abychom si s láskou dovolili, s láskou k sobě dovolili cítit, prožívat a vyjadřovat to, co se v nás odehrává. Je to naše vlastní úloha, je to naše vlastní role. Protože kdo nás má přijmout, když ne my sami? Proto je to téma takového láskyplného postoje k sobě tak důležité, protože je doslova výživou pro naše vztahy. Ten vztah k sobě je základem pro vztahy s ostatními. A v mnoha případech pro mnoho z nás je důležité, abychom se naučili, jak s citlivostí, trpělivostí a láskou přistupovat k tomu, co se v nás odehrává, co prožíváme, co potřebujeme. A doslova se to někdy potřebujeme právě naučit, krůček za krůčkem, co to znamená. Je to i velké téma kurzu Láska je tvůj zdroj, což je můj online kurz pro ženy, který v době, kdy nahrávám tohle video, budu je zanedlouho otevírat, 9.9. Tak se na ně také můžete podívat, protože to je základní téma toho kurzu, které je rozvrstvené do 4 týdnů a meditací a akčních kroků, úkolů a hlubokého sebepoznání a sdílení. V tom každodenním životě je to o tom, abychom si dovolili, jako kdybychom pod mikroskop dali to, co se v nás odehrává. A když například zažíváme nějaké nepohodlí, tak se řekli, co se teď se mnou děje? Protože tam je něco pod povrchem. A skrz tohle jemné zaměření pozornosti my můžeme postupně v sobě lépe odkryt, co se to se mnou vlastně děje, co je to, co cítím, a dovolit si to. Být sami pro sebe tím, kdo nás trpělivě provází a přijímá. A je to nácvik. Jo? Není to o tom, že bychom si to řekli a odteď to tak bylo, ale je to opravdu o tom, že sledujeme den za dnem svoje pocity, svoje reakce a učíme se k sobě být laskavější a jemnější. A tak bych také doporučila ještě jeden krásný nástroj na takové uzdravování toho, co se pro nás stalo v dětství a i v pozdějších fázích života, nebo řekla bych toho vstupu do života. A to je takzvaný přepis limbického otisku. Kdo jste o něm ještě neslyšeli, tak je to vedená meditace, kterou provázím na dálku online jako přímé živé vysílání. A ten aktuální termín pro přepis limbického otisku je 11.9. od 17 hodin a vysíláme přes Zoom. A je to nádherná hluboká vnitřní cesta, která v nás právě uzdravuje i to, co se třeba nepovedlo při našem zrození, ve vztahu k rodičům, nebo v podpoře toho, abychom si důvěřovali v životě, abychom realizovali to, na čem nám skutečně záleží, abychom žili své poslání, abychom žili zdravé vztahy a abychom měli zdravý vztah i k sobě. Takže je to hodně, hodně vrstev a je to moc krásná a hluboká a léčivá zkušenost. A na závěr bych chtěla říct ještě, jak třeba podpořit ve vztahu to, když je tam ta
takzvaná emocionální nedostupnost. Chci k tomu říct i to, že ta takzvaná emocionální nedostupnost, ona měla dříve nepochybně svoji ochranou funkci. Jo? A tohle je taky důležité vědět. Netlačit jenom na sebe, nezlobit se na sebe, ale vlastně to v sobě uznat. Aha, takže já jsem potlačila svoje emoce, abych se nějakým způsobem ochránila. Dřív mi to dobře sloužilo. Ale teď už to nepotřebuju. A je také důležité vědět, že k tomu, aby se emoce uvolnily, potřebujeme prostředí, kde je bezpečí. A to bezpečí pro sebe můžeme vytvořit v dospělosti už my sami. Do partnerství bych doporučila hodně doteku, hodně objímání, protože naše tělo potřebuje doteky, naše tělo potřebuje objetí, naše tělo miluje fyzický kontakt a je to právě láskyplné obětí, které může dodat ten pocit bezpečí a důvěry, což pak později vede i k uvolnění pocitů, které třeba delší dobu byly potlačovány. Takže já bych doporučila hodně objímat, hodně hladit a současně mít trpělivost, protože je to takový postupný, jemný proces otevírání se. A je to jako když rozkvétá poupátko, tak to taky nemůžeme narvat silou, ty lístečky nemůžeme rozervat silou najednou, ale potřebujeme to udělat postupně a čekat. A stejným způsobem se otevíráme emocionálně. Důležité je i důvěřovat tomu, že se to děje a netlačit na sebe, netlačit na jeden na druhého a zalévat obrovským množstvím lásky. Tak já děkuji za dotaz a podnět a doufám, že tohle i dalším přineslo inspiraci. A další zdroje k tomu, o čem jsem mluvila, najdete na webu denisapalečková.cz a mnoho inspirujících videí na mém YouTube kanálu. Pokud byste chtěli vstoupit do některého z kurzů, které pořádám, ať už naživo, anebo online, podívejte se na můj web. Mějte se krásně a těším se opět na viděnou.